taliny? My máme taliny? Štěstí, zdraví, štěstí, zdraví, tam je to zdraví. Štěstí, zdraví, štěstí, zdraví, tam je to zdraví. Čak. Ty co? Kdo to má rok? No půjde zbudit Šimonka, ten jde do školky. To je taková pohodička, když nemusíme spěchat do školy. Že na ty? Jdeme, jdeme? Ne. Těšíš se, Šimi? Ne. Ne. Dneska pohodička. No. Kdo se vysleď. Adi, co ty? Pojď na bok, půjde někdo. Šimonku, Šimi, netahej ho. Pojď se převaz a přezud. No, takže Šimonek ve školce a protože Natálka má prázdniny, tak my pojedeme do Kyjova, musíme nakoupit. Mám brambory a Natálka chce nějaké věci na vyrábění samozřejmě, aby se zabavila. A ještě něco jsem chtěla. Jo, a Adamkovi jedničku, vlastně balónek. To je důležitý. A ještě pavouky, A pavouky, ano. No, doufám, že něco zapomenem. Ale Vicky nám otvírá až za hodinu. Takže se jdeme do Kauflandu. Vlastně budeme muset čekat, co myslím. Tak, už máme 8:45 a jdeme do Kauflandu. Stavili jsme se na chviličku pozdravit tetu Marťu v práci. A koupíme jenom pár věcí. Třeba hlavně brambory. A sýr. Poprosím 4 kilo prostě po vás. Ano. Šli jsme pro sýra brambory. No, hrozný. Tam je takový to. Tady máš takový. Ještě jsme se stavili pro mlíčko. Ty zuby. Máme všechno a máme i něco navíc. Dárek. Dárek. No tak jde příští týden na narozeniny kamarádce. Tak zrovna koupila dárek a je trošku naštvaná, protože by to chtěla taky. Krásný, no, výroba svíček. Tak jsem říkala, můžeš si napsat Ježíškovi. Co dupeš? Ta ségra. Za chvilku jsou Vánoce, prosím tě. No, my jsme teda doma, Aďa už jsem ho nakrmila a spinka. A teď jsem tady dělala video vlastně k roku a úplně jsem jako dojatá byla, koukali jsme s Natálkou i na vlog z porodnice. Nechápu. No, ale čeká mě tady prádlo, budu to doskládat, ještě musím do sušičky dát, protože mám uprané v pračce, takže taková ta klasika a za hodinku pojedeme, jdu na obočko konečně, budu zase teda jak Marfuša, ale zase po měsíci plus pedikúra. Haj, Sega tě zbudila. Oči nespadne. Oči nespadne. Ty vlasy. Jdeme oblec a pojedem. Tak, opět v autě a vyrážíme na obočko. Vyrážíme na pedikúru. A tě bude proti mě, jsme viděli. Tak, máma má po pedikúře. Jaký má máma obočí na ty? Hrozný, že? Jako Marfuša. A vy jste byli hodní, že? Dobrý, to jde pomalu. Aďa to vydržel úplně bez problému, Natálka chůvá, takže hurá dom. Na uvařit obídek. Dneska rychlovka. No ne, vem si to. Děkuju. Prosím. Opět na místě činu, opět v autě. A Natálka jde ke kamarádce, takže ho tam vezu. A potom pro Šimonka do školky. A uvidíme, co budeme dělat dopoledne. Natálka se těší k kamarádce, že? Ježiši. To je jako broně. Nesnáším výtahy.
Co Ady? Co Ady? Co Ady? Počkej, my vycházíme tam a tady. Zíme vítou. Jede to až nahoru. Těšíš se? Jo. Budeš hodná? Jo. Klasika, blbá hlava, trpí celé tělo. A zapomněla jsem izolepy, které jsem chtěla koupit. Proto jsem koupila i další věci. Ale nemůžu tady na YouTube o tom mluvit, ale doporučuji sledovat Instagram, protože na letošní prosinec se moc těším. Ještě se kouknou do Pepka. Původně jsem šla pro něco, co neměli ještě, prý možná to ještě dojde. A nechala jsem tam 700. Můžu teda na Instagramu, ale nechápu. Ale jakože jsem začíná mít vánoční náladu. 29. října a já mám vánoční náladu. S tebe bude fotbalista. Co? Prosím tě. Ať si nezvrtneš nohu. Jo. No paráda. To potom musíme ale oprat teda. Pojď se obléct. Jak bylo? Dobře. Byli jste venku? Jo, jsme byli na terase. Na terase. A co bylo dobrýho na obídek? Co? Na obídek. Stala se mi to. Cože? Stala se mi to. Mám ti to přečíst? A co jsi řekl? Přečti to. Přečti to. A já myslela, že mi to řekneš. My jsme kopecky, kopecky, kopecky. Tak, mám izolepou, Šimonek si hraje s Áďou, takže jdu rychle zabalit dárečky, protože Natálka potom dojede a chcou mu popřát. Jako hlavně teda tady je medvídek, pejsek od Fisher Price a potom tady máme dvě knížky od Svojtky, úplně miluju tady tyhle, je tady teda Rodina a Na stavbě a prostě jsou nejlepší, ty pohyblivé a na jednou ruku to jde hrozně blbě, sestru a no, nejde to, takže a tady máme prostě tohle. Zase na místě činu, po čtvrtý dneska v autě. A bude teda 6 hodin a vyrážíme pro Natálku. Šimonek tu není. Kuk. Tak jedem. Tak co, byli jste hodné, nebo jste zlobili to tu? Byli jsme i na hřiště. Byli jste na hřiště? A jsme měli párek rohlíku. V rohlíku. V rohlíku. Naopak, r, první, ale druhé. V rohlíku. Rohlíku. Ne rohlík, ale rohlík. Rohlík. Jdeme radši. Já to neumím. Vidím, slyším teda. No tady, ano. No my jsme doma a děti samozřejmě hned. Máma, zapálit. Dýně. Ale to jsem si s tím fakt vyhrála a mám z nich úplnou radost, že je to něco jiného než klasika oči, nos a pusa. Tady? Dívej se, dáreček. Pačky, dobrý. A dej, co tam máš? Dívej toto. Dívej, pačky, dívej, Adi, světlo. Dobře, tak pro koho to je? Pro koho to je ty dárky? Pro koho to je? Natálka. Zlejna. Knížka. Noc. Tebe to vůbec nezajímá. Vůbec. Vůbec. Zuby. Vůbec. Nezájem. Ale dívej, to ti zprovozní, to by tě mohlo bavit.
Dvě knížička, ještě jeden dárek. Já, pozíš tady tak. Tak. Tady tak. Co to je? A co to je? Knížka. Další, že? Čím já to budem bavit tebe tady ta knížička, co máš v ruce? Jo. No, došlo to, baterky v tom byly a one jsou vybité. No dobrý, tak to nechej, jo, půjdem vyměnit baterky. Adamo, narození. Natálka mu zaspívala hned ráno. Tady chce někdo spadnout. To už nelehtý, on nesletí. A schválně, no, Suzanova, to bude au. Však nechám. Nechu, mamo. Jenom ho jistím. Nechu, mamo. Jo, jemu jadou nohy. Ještě ho si sedne, dívej. No nesedne, protože to má vysoko. Pojď, já ti pustit, to pomůžu. Tak. Mamo, jedna. No jemu jeli nohy, mamo. Že? Ale dívej, a znovu. Já tam měla kolečka, tyjo, na tohle dotyčka, tyjo. A dívej, tomu. Musíme stůl mi dej pod stolem, se dívám. A knížky jako děti. Hurá, baterky fungují. Tady musíš, dívej tady, toto. No a já jsem právě udělala po dlouhé době pizzu. Děti jsou jak z divokých vajec, to je radost. No a protože Natálka už vlastně včera jsem vytahovala maso z mrazáku a my jsme kupovali s před měsícem, Natálka, je tam ještě pizza. No a protože jsem potřeba sdělat slaninu, byla tam zbytek, tak quattro formáči a na tom slanina přidaná. On má měl půlku misky kaše. Málně jsem nadšená, Adi. Ty taky? Konečně něco vezmeš na milost? Normální kaše od Sunaro, nějaká jahoda, banán mám pocit. První lžička teda byla katastrofa. První lžička chyťaky. A hají. No, ty z toho dneska moc nenaspal. Krásné ráno, druhý den. Já jsem včera úplně neukončila video, ale dneska mi tak napadlo, že jste mi párkrát už psali, že si, jestli bych nechtěla jako spojit dva dny do jednoho videa. A protože dneska nás čeká lampionový průvod, tak jsem si říkala, že to spojíme, že máte radši prej delší videa. A vím, že to včerejší by bylo jako krátké, takže dneska, nebo respektive budeme pokračovat ještě dnes. No a musíme jet zase do Kyjova. Prostě blbá hlava, trpí celé tělo, fakt jako, že to je peklo. No, hlavně, že jsem včera byla dvakrát v papíráku a my nemáme lampiony, že? Hlavně, že jsem na to myslela, ale prostě... Navíc Marta mi koupila husu, měli v Kauflandu v akci, takže jela pro husu, tak si mi řekla, jestli mi taky vezme, takže se stojím ještě u ní v práci pro husu. Není to dárek pro Adámka, není to dárek pro Adámka. Tady. Já teď jsem si všimla, když pootočí hlavu, jak má tady. Protože před chvilkou lezl na stůl a sletěl na ten spodek toho stolu. Vypni to. Vypni to. Uf. Prosím tě, co tam dělá ten pes? Není to náhodou Adámkovo? Jo, jo. Jsi to nějak jako přivlastnila, ne? No, jdem teda do Tokiova. Pětistovka v prdeli. Ale Šimonkovi jsme vzali takhle ruky a Adámkovi měsíček a Natálka si vybrala tady uprostřed takový srdíčko. No a samozřejmě k tomu ty tyčky. Radost, dítě. No, já teda uklízela a teď jdu tady zabalit dárky. Úplně jsem zapomněla jako točit. Ale Adamkovi vlastně tohle dostane od Chánovců, tohle od mojí babičky, no a potom Natálka tady dá pro tu kamarádku. Co, slečno? Hm? To jsme měli. Měli, no. Ale darovali jsme to, že? No, takže změna plánu. Ta krabice je tak veliká.
protože na to nemám balící papír. Takže aspoň ušetříme. Ať je nějaký protivný. Dala jsem ho spinka, tak uvidíme, jestli usne. No, ale ono to má i dobrý úchyt, jako ta krabice, takže aspoň si to bude dobře nést, ne? Adamkovi stejně ještě nic neříká, úplně to rozbalování dárku, takže dostane jeden teda zabalený a druhý hol prostě bude nezabalený, no. Máme chviličku s Natálkou čas, takže si zahrajeme sedmu. Máme rádi ženaty. A Adam, jak se tam ohřívá, furt, a se bude nakrmit. A na co měníš? Kříže. No, já jsem teďka chystala na tát teda sváču, takový obložený talíř, zelenina, šunka, sýr a tak. A Áďa je neskutečný a jogurto mil. Miluje prý nějaký a takové věci, takže udělat domácí, protože samozřejmě ten cukr v tom je katastrofa. Takže normálně tučný tvaroh, smetana, kaštání, to se vyšla, a potom přidá to a dávám vanilkový cukr. Úplně bohatě stačí, dětem občas třeba dosladím i medem, ale prostě chápem podle chuti samozřejmě a za mě to daleko lepší než prostě kupovaný. A navíc já to kolikrát ještě dělím jako půl na půl, že potom smíchám kakao v tom jednom, takže jako čokoládový, že jo, takže to je super. A potom mám v plánu dělat ještě linecké, těsto na linecké, protože Natálka má zítra Halloween a chci udělat, viděla jsem na Instagramu z toho lineckého těsta, má je ze srdíček, vykrojit na půl a vlastně udělat z toho duchy. Objednala jsem i vykrajovátka, jakože rakve a tak, a dojde to zítra, no, takže bohužel na příští rok to bude. Co tu děláš? Natálie! Člověk tady udělá, prostě nezbyl aspoň lžičku, ty čuně. No, takže to a dala jsem tam teda granko, protože mi došlo kakao. Jinak Linka jako prase, no. Ale dobrý. Mě chutná víc toto. Víc lepší je vanilkový jenom? Jo. Mhm. Poskala si ty pláky. No ty jsi frem. Aha. Byli ty kytář. První do školky, poslední ze školky. Pro jich málo ve školce teďka, že? Děti mají některé prázdniny. Máme nevíc domů. Kdo došel první, že? Ty jsi došel první? Ne, došel první. Jo, jako došel dom první? To nevím, co děláš, prosím tě, obouvej se. Je to vede Nevinky a vede Fiuka. Emily? Dobře, tak šup. Tak já jdu teda ještě zprovoznit ty lampiony, na to, co jsem to tady zprovoznila. Dokonce tady to bliká. Myslím, že to bude hezký. Takže Natálka už má a teď kluci a potom půjdu dělat to těsto na to linecké. To těsíčko hotové, dáme ho počinout do lednice a večer to s dětma upečeme. Co to mám? Když už jsem v té kuchyni, tak udělám maso, to je niva, to je sýr nastrouhaný. Mleté vajíčko a prostě a la karbonátky se sýrem, nebo jak to nazvat, prostě takový, jako že se to potom dělá jenom na sucho, má na pánovičce, brambory a zítřejší oběd bude hotový. Přemýšlím, že to ale asi jenom naložím a udělám to až zítra, že ho začerstva. Tohle zůstalo z vanilkovýho. Dáme ještě čokoládový. Natálka snědla půlku a druhou Adámek. Zase uděláme, ne? Je to hezký. Asi bychom měli jít na bok. To si jak... Tam, kde budou... Nevypnu! Konečně si dáváme po dlouhé době víno. Počkej, a teď otázka, jestli to tady slečná umí. Dobrá, tam mám všechno. Jo. Hlavně na to, či to správné. Ano. Takhle. Deci. Deci? Však já ti dám tak další. Dáme dvě, že jo? Však to je jasný. Co to je jasný?